Čo se tady je žalota, já vás vítám u dalšího videa, kdy dneska se podíváme na nějaký ten krátkej kvalitní gameplay z WoWka. Já jsem strašně dlouhou dobu přemýšlel na to, jak to jako vůbec všechno pojmout, protože ono naprosto upřímně vysvětlit někomu, co všechno se jako v těch videích děje, nebo o co se jako jedná, jak to má být a tak dále, není jako vůbec jednoduchý. Tak jsem se rozhodl, než abych tady zase čekal prostě 2 roky s nějakým obsahem, tak ho prostě budu spát na YouTube a pokud se vám bude líbit, tak mi to teď dáte vědět, že jo. Takže asi tak. Dneska vám ukážu záznam z Mage Tower Challenge s Frostmagem. Pokud náhodou teda nevíte, o co se jedná, tak to byly pravděpodobně úplně nejtěžší challenge, které se v legích objevily. A jako tím myslíme 1v PvE content, nepočítám jako mythic raidování a mythic 30, dungeony a tak dále. A já se teda přiznám, že byl to naprosto úžasný pocit to si to zkusit dát. A byl to asi jeden z nejlepších pocitů, který jsem kdy měl, kdy opravdu ty Mage Tower challenge byly přesně tak dělaný, aby se člověk naučil hrát svoji klásu, anebo pokud byl už v té kláse mistr, tak by to dokázal prostě zabít, co nejdřív to šlo. Já jsem to zabil zhruba tak 3 hodiny před resetem, takže si umíte asi představit, jak kvalitní hráč jsem. A bylo to vůbec jako veliká legrace. Užijte si to a my se uvidíme u dalších videí. To se možná mohlo vědět dřív, tě. Ale já potřebuji ty maily od vás, kluci, abych vám mohl poslat ten trial, chápete? To se posílá totiž tady přímo in-game, tohleto. Co z toho je, když to dáš? Je za to ten no, na artefakt ten appearance. Prostě transmog no. Když tak mi to hoďte klidně, hoďte mi ten mail semka do PMky, kluci. A já se jdu tady ty vole hrát s dvojčatama. S kozatýma dvojčatama. Kurva. Já zkusím jít takhle za ten roh. Ah, jsem to vzal moc pozdě. Já jsem si posral rotaci. A úplně hrozně jsem to posral teďka. No to takhle odběhnu prostě a bude klídek snad. Tak ono tak vždycky na tom je to, že jakoby po zamyšlení, tak ona tato fáze je opravdu úplně absurdně jako jednoduchá. Protože vy s tím mágem máte takových kajtovacích spelů, až je to jako neuvěřitelný, no. Tak. Tak, já mu zase uhnu. A znova. Možná, že Ebon.
Co znamená, mohl tady takhle nechat jsi taky, co? Tak tam jsou ty ruce. A já tady radši kiknu. Poté se znám. Tak kde je ta runa? Tamhle. Ty vole, kde je ta runa? Jo. Fucking bullshit, ty vole. Je to tam. Děkuju. Druhý pokus, přesně. Druhý pokus. Na druhý pokus jsem to zvládnul. A fakt jsem se naučil toho hodně teďko. Ty vole, to je úplně jako když jsem zabíjel Freju v Dark Souls 3, ty jo, to bylo úplně stejný. Well met. Teďko Arcane, ježišmarja. To snad ne.